Milí studenti, dnes se pomalu dostáváme k dalším zákonům elektrotechniky, a sice k zákonům Kirchhoffovým. Než je ale vyslovíme a odvodíme, měli bychom se ještě podívat na jednu poměrně důležitou věc, a tou je orientace napětí a proudu v elektrických obvodech. Tak, já jsem si tady pro vás připravil opět náš velmi jednoduchý elektrický obvod s jediným zdrojem, jediným spotřebičem. Vzpomínáte? Minule jsme tento obvod rozebírali, počítali jsme v něm výkony, no a takto jsme orientovali napětí, takto jsme orientovali proud. Myslím, že tady s tím obvodem by neměl být problém a všichni by mu měli rozumět. Každý ví, že vlastně proud teče mimo zdroj od plus k mínus, uvnitř zdroje obráceně, to znamená od záporného pólu ke kladnému, a napětí je orientováno od kladného pólu k zápornému. Tak, je před námi ale otázka, jak jsme tyto veličiny zjistili, to znamená, jak jsme přišli na ten 1 ampér a těch, řekněme, 10 voltů. Odpověď je jednoduchá, museli jsme tyto veličiny nějakým způsobem změřit. To znamená, abychom mohli tvrdit, že tady teče 1 ampér, případně mezi svorkami té baterie je 10 voltů, tak jsme museli mít měřicí přístroje, takzvané ampérmetry a voltmetry, které nám tyto údaje ukázaly. Tak, a my se teďko na ty měřicí přístroje velmi zběžně podíváme. Takže řekněme si úplné minimum o měřicích přístrojích. Voltmetr je měřicí přístroj určený k měření napětí. Napětí samozřejmě měří mezi dvěma svorkami a zapojuje se paralelně k té zátěži, případně k měřenému zdroji. Ampérmetr je přístroj určený k měření protékajícího proudu. Zapojuje se do série se zátěží, případně s tím měřeným zdrojem. No a pozor, ampérmetr se nikdy nesmí dát přímo na svorky zdroje. Vždycky tam tedy musí být určitá zátěž, která omezuje proud. Tak, existuje ještě takový pojem trošku zvláštní, multimetr. Jak asi tušíte, tak jde o měřicí přístroj, který se dá přepnout na měření buď napětí nebo proudu, případně jiných veličin. A já si myslím, že s multimetrem se setkáte, no a rozhodně by nebylo od věci, kdyby se vám nějaký multimetr objevil třeba pod vánočním stromečkem. Myslím, že pro studenta elektrotechniky by to byl velmi vhodný dárek, takže až budete rozbalovat nějaké dárky, čekám, že objevíte něco takového. Tady jsem vám naznačil multimetr, velmi tedy zběžně. Je to tedy přístroj zpravidla umístěný v plastové krabici. Má zpravidla displej, případně může být i ručkový. A tady je nějaký základní přepínač, kterým volíme měřené veličiny. To znamená, pokud ten přepínač přepneme na A, tak vlastně přístroj pracuje jako ampérmetr, pokud ho přepneme na V, tak přístroj pracuje jako voltmetr, a jak jsme už říkali, tak celá řada multimetrů má další doplňující rozsahy, které by se studentovi průmyslovky mohly hodit. To znamená například měření elektrického odporu, měření kapacity, může tam být i měření teploty a tak dál. To nás teď zajímat nebude. Co by vás ale mělo na první pohled zaujmout, je fakt, že ten multimetr má nějaké svorky a ty svorky nejsou stejné. Když se na ten multimetr pozorně podíváte, tak zjistíte, že se tedy samozřejmě připojuje dvěma vodiči a jedna ta svorka bývá označená například červeně nebo bývá označená popiskem VA, to znamená volty ampéry, a druhá svorka je označená černě, případně je označená popiskem COM. Je to od slova common, vlastně jde o jakousi společnou svorku. Ale to teď necháme. Nás zajímá, proč ty svorky toho měřicího přístroje, v mém případě třeba ampérmetru, jsou takto odlišené. Proč má ampérmetr jednu svorku červenou a druhou svorku černou? No asi nás napadne, že ty svorky nebudou úplně zaměnitelné a vlastně ten přístroj předpokládá, když je v režimu ampérmetru, že proud poteče nějakým směrem.
A podle dohody teče od červené svorky se svorce černé. Čili náš multimetr, který jsme právě vybalili jako vánoční dárek, má tedy ještě jednou svorku označenou červeně, svorku označenou černě a předpokládá se, že proud poteče od té červené svorky k té černé. To znamená, teď už bychom ten přístroj měli umět zapojit do obvodu. Vy budete mít asi pouze jediný měřicí přístroj, to znamená, pokud máme zdroj a žárovku, tak víme, že proud poteče od kladného pólu zdroje přes spotřebič k zápornému pólu zdroji a proto vlastně ty svorky orientuju tak, aby proud tekl od červené k černé. To znamená, na kladný pól zdroje dám červenou svorku, to znamená tu označenou těmi symboly VA a na zátěž dám svorku černou, to znamená tu, která je označená symbolem COM. V tuto chvíli jsem vlastně splnil ten předpoklad výrobce toho měřicího přístroje a pokud jsem dobře zapojil ten ampérmetr, tak teď by se mi na displeji měla objevit hodnota toho měřeného proudu a já jsem si vymyslel tu hodnotu 1 ampér. Čili tímto způsobem zjistím vlastně ten 1 ampér. Podobně bych zapojoval i voltmetr, tam se tedy předpokládá, že vlastně kladný pól bude na červené svorce, záporný pól na černé svorce, čili svorky voltmetru bych opět orientoval takto a dostal bych tedy tu moji hodnotu 10 voltů. Tady jenom podotýkám, že běžně se ty svorky do schématu nekreslí, toto máme jenom skutečně pro představu. Čili pokud takto orientuju ampérmetr, takto zapojím voltmetr, tak dostanu tu hodnotu 1 ampér a 10 voltů. No ale napadne mne samozřejmě otázka, co se stane, když ty přístroje orientuju obráceně, nebo chcete-li, co se stane, když ten proud poteče obráceně. Když prostě pustíme proud od černé svorky k červené. Můžeme to udělat buď to prohozením toho samotného přístroje, to znamená záměnou těch svorek, anebo můžeme prohodit stranu zdroje a zátěže. To jsem vám naznačil tady, to znamená tentokrát přesuneme zdroj doprava, ampermetr necháme, zátěž dáme doleva a všimněte si, že proud poteče obráceně. Poteče vlastně opačně, než předpokládal výrobce toho našeho multimetru. Výrobce předpokládá tento směr proudu od červené svorky k černé a my najednou pouštíme ten proud opačně. No tak samozřejmě očekáváme, že ten přístroj bude měřit. Jenomže kromě toho, že má ukázat velikost proudu, tak nás musí informovat i o té skutečnosti, že proud teče obráceně, než je ten prvotní předpoklad. A řeší se to velmi jednoduše, stačí nám přidat před tu velikost proudu, například před ten 1 ampér, znaménko mínus. To znamená, když se podíváme na ten náš měřicí přístroj, tak vidíme v levém rohu displeje znaménko mínus, které se tedy rozsvítí v případě, že proud teče obráceným směrem, než je vlastně ten náš předpoklad. To znamená, ještě jednou opakuji, v tomto případě nám přístroj ukáže hodnotu minus 1 ampér. A všimněte si, jak je to důležité. Ten náš ampérmetr vlastně umí měřit nejenom velikost proudu, ale zároveň nás také informuje o směru toho proudu. Čili je-li hodnota proudu kladná, pak tedy proud teče od červené svorky k černé, což je podle toho našeho očekávání. A je-li hodnota proudu záporná, tak to znamená, že proud teče obráceně od černé svorky k červené. Podobné by to bylo i u napětí. Ve chvíli, kdybych tady zaměnil červenou a černou svorku, tak voltmetr by ukázal hodnotu minus 10 voltů. Co to tedy znamená? Znamená to, že když nám teče například proud 5 ampér v tomto směru, tak je to úplně rovnocenné tvrzení, jako když řekneme, že teče proud minus 5 ampér směrem obráceným. Ano, a podobné je to u napětí.
Napětí 10 voltů orientované od plusu k mínusu je naprosto totožné s napětím minus 10 voltů, které orientujeme obráceně, čili od mínusu k plusu. Jinými slovy, náš předpoklad je, že napětí se orientuje od plus k mínus a pokud ten předpoklad je splněný, to je taková ta obvyklá situace, tak je hodnota kladná. A pokud tedy ten předpoklad není splněný, to znamená, pokud ve skutečnosti kladný pól zdroje je tady a záporný pól tady, tak to vlastně rozlišíme tím záporným znaménkem. Milí studenti, toto si velmi dobře zapamatujte. Budeme to využívat při formulaci Kirchhoffových zákonů. Takže pamatujte si, že vlastně záporný proud je proud, který teče obráceným směrem než ten kladný a samozřejmě má stejnou velikost. Podobné je to u napětí. Tak, a přidáme něco málo navíc. První věc je orientace výkonu. My už víme, že výkon, který se tedy přenáší přes nějaké vodiče, se počítá jako součin UI, kde I je proud tekoucí v těch vodičích, v mém případě asi v té dvojlince, tady byste měli ty dva vodiče, že ano, tady je proud vlastně stejný v tomto a tomto vodiči. No a U je napětí mezi těmito vodiči. A všimněte si, že když vlastně napětí i proud můžou nabývat kladných i záporných hodnot, tak i výkon může být kladný nebo záporný. Čili najednou vlastně máme možné i dva směry výkonu. Přicházíme na to, že vlastně výkon může nabývat kladných i záporných hodnot, to znamená, může se přenášet buď zleva doprava v tomto případě, anebo zprava doleva v tomto případě. Já bych to tady ilustroval ještě na jednom obrázku a vraťme se opět k našemu elektrokolu. Možná se zeptáte, proč je to důležité rozlišovat směr proudu, případně směr napětí. Tak, tady jsem naznačil opět můj malý výlet, tentokrát by byl asi trošku větší, protože se pokusím zdolat Sněžku. Samozřejmě cesta povede nahoru, no a na té Sněžce nehodlám zůstat, takže se budu vracet směrem dolů. A moje elektrokolo si opět můžu představit jako zdroj, to znamená baterii, a ten motor, o kterém ale víme, že může přejít i do režimu generátoru. V první části mého výletu jedu nahoru. Když jedu nahoru a ampermetr mám orientovaný takto, tak si uvědomme, že vlastně proud teče tímto směrem a motor je skutečně v režimu elektrického spotřebiče, spotřebovává elektrický výkon, dodává mechanický výkon a pohání mě tedy směrem nahoru. Vidíte to? Tak. A jestliže já takto orientuju ampermetr, to znamená sem dám červenou svorku, sem dám černou svorku, tak proud teče tedy podle předpokladu výrobce od červené svorky k černé a ampermetr ukazuje kladnou hodnotu. A kladná hodnota v mém případě znamená, že baterie se vybíjí, jinými slovy, motor vlastně odebírá elektrický výkon a koná mechanický výkon. Čili jízda nahoru odpovídá kladnému směru proudu na tom mém ampérmetru. Co se ale stane, když tu Sněžku přejedu a budu teďko klesat? My víme, že tento motor přejde do režimu generátoru, bude mě samozřejmě mechanicky brzdit, ale hlavně bude dobíjet tu baterii. V tu chvíli se obrátí proud v obvodu, čili toto je při jízdě nahoru, toto je při jízdě dolů, obrátí se směr proudu v obvodu a já ampermetr samozřejmě nepřepojuju. No, nebudu rozpojovat někde elektrický obvod, když se tady řítím rychlostí blesku ze Sněžky. Ten ampermetr nechám tak, jak je a ten fakt, že vlastně proud teče obráceně, že ta baterie se nabíjí, se mi projeví právě tím záporným znaménkem na tom ampermetru.
To znamená, tento ampermetr v tuto chvíli zobrazí znaménko mínus. Mínus znamená, že proud teče proti tomu našemu předpokládanému směru, teče od černé svorky k červené. No a já vím, že vlastně tu baterii teďko dobíjím. Baterie je vlastně v orientaci elektrického spotřebiče a ten motor přešel do generátoru a je tedy v orientaci elektrického zdroje. To znamená, pouhým pohledem na to znaménko já rozliším, jestli vlastně tu baterii vybíjím nebo nabíjím. A uvědomte si, kdybychom tento fakt tedy pozapomněli a ty svorky otočili, co by se stalo? Kdybychom ty svorky orientovali obráceně, to znamená, pokud bychom tu černou svorku dali sem, červenou sem, tak by se vlastně obrátila celá logika toho zobrazování. To znamená, přístroj by stále by měřil proud, ale při jízdě nahoru, to znamená při vybíjení baterie, by ukazoval zápornou hodnotu a při jízdě dolů, to znamená při nabíjení baterie, by ukazoval kladnou hodnotu. Takže pro nás je vlastně velmi přínosné, že ty svorky toho měřicího přístroje jsou takto rozlišené, a je pro nás velmi přínosné, že můžeme odlišit, že můžeme tedy změřit nejenom velikost, ale i směr té dané veličiny. Něco podobného by se týkalo i napětí. O tom už jsem mluvil. Teď byste všichni tedy měli chápat význam toho znaménka mínus u té dané veličiny. Skutečně vám doporučuji, abyste si nějaký multimetr opatřili. Vánoce jsou na to opravdu ideální příležitostí. No a samozřejmě, jak jsem už říkal, dále nebudeme tyto svorky kreslit do našich schématů. A velmi důležité je, abyste si zapamatovali tento příklad. Jinými slovy, pokud má proud znaménko mínus, teče obráceně než ten proud stejně velký se znaménkem plus a podobně je to u napětí. Takže prosím, toto si velmi dobře zapamatujte. Budeme na to navazovat při výkladu Kirchhoffových zákonů. Tak. Zatím děkuji za pozornost.